před odběrem vypadá takto. Na této objímce jsou zachyceny polyaromatické uhlovodíky. Některé z nich jsou pro člověka rakovinotvorné. Nejen na ně se ale zaměřili odborníci na měření znečištění ovzduší. V této dodávce dokáží změřit například hladiny oxidu dusíku, ozonu, polétavého prachu a dalších. Částice, které jsou ve vzduchu běžně vlastně obsaženy, ale jsou tak malé, že nejsou vidět. Měření začíná v Líšni, v lokalitě průmyslovějšího charakteru. Vůst bude stát 2 týdny. Tvoří různé portfolio lokalit v blízkosti dopravních komunikací, jsou tam zahrnuté ať už vlastně blízkost dálnice, silnice první třídy, silnice druhé třídy i místních komunikací. Dále jsou tam rezidenční lokality, případně zahrádkářské kolonie. Překročení limitu polétavého prachu změřili loni na každé dosavadní stanici v Brně. Dlouhodobě nejhůř je na tom okolí Zvonařky. Ta je jedním z nejznečištěnějších míst v Česku. Důvodem je dopravní vytíženost a práce na stavbách. I tady bude stát jeden z měřících vozů. Jejich data tak přispějí k přesnějším výsledkům a zahustí současnou měřící síť. V současné době se na území Brna nachází dohromady 10 automatických měřících stanic, což je poměrně standardní počet. My ale tento počet více než zdvojnásobujeme. Nejen vozy budou měřit znečištění ovzduší. K měření poslouží i přenosné senzory. Ty budou měřit individuální i místní zátěž. Měření potrvá zhruba 1 rok. Během roku 2024 tak univerzita navrhne řešení. Podle něj pak Brno upraví plán pro kontrolu znečištění. Pro Muni TV Matěj Janoušek a Markéta Sehnalová.